Dobrý den, milí diváci. Ráda se s vámi vítám u začátku nejnovějších zpráv Dačické televize. I dnes tu máme 6 reportáží, které pro vás připravila naše redakce. Tak pojďme na tu první. Jediným spojovacím mostem mezi centrem města a lokalitou za lávkami v Dačicích je dřevěná lávka. Odborný posudek ale ukázal, že jsou její části napadeny nejrůznějšími dřevokaznými houbami. Město v nejbližších dnech plánuje odstranění napadených částí. Provoz lávky ale zůstane zachován. V loňském roce Dačice zadali posouzení stavu všech mostních konstrukcí, které město vlastní. Odborný posudek a následná zpráva určili jako nejproblematičtější právě dřevěnou lávku přes Moravskou Dyji. Posudek nám vypracoval odborník na mykologii a ten výsledek je jednoznačný. Lávka je napadená, dalo by se říct, v celém rozsahu několika druhy dřevokazných hub, jako trámovka plotní a několika druhy pevníku. Odborný posudek doporučil i možná řešení, jak odstranit tyto dřevokazné houby. V první fázi musí město odstranit napadené díly. Kdy hlavně trámovka plotní nám napadla madla lávky, to znamená odstraníme ty vrchní napadené části a to v nejbližších dnech. Následovat pak bude muset chemické očištění celé lávky. Dřevěná lávka byla vybudována zhruba před 7 lety. Slouží jak chodcům, tak i cyklistům. Lávka je umístěna nad vodním tokem, samozřejmě je dřevěná, to znamená více trpí. Překvapilo nás, že to napadení přišlo takto brzo, nicméně chytli jsme ho poměrně v začátcích a budeme schopni snad to napadení zastavit. Lávka je nyní v době rekonstrukce a uzavření hlavního mostu přes Dyji ještě více obyvateli Dačic využívaná. Jedná se o jedinou spojnici mezi centrem města a lokalitou za lávkami. Proto chce také město provoz lávky během prací zachovat. Z Dačic Blanka Horčičková. V předchozích letech investovala Dačická nemocnice z vlastních zdrojů do postupného zlepšování pracovních podmínek pro svoje zaměstnance. Po opravách u nadzemních podlaží hlavní budovy přišly na řadu práce v suterénu. Zde vznikly z brusu nové šatny pro sanitáře a zdravotní sestry. Dačická nemocnice se snaží neustále zlepšovat své prostředí, a to nejenom pro komfort pacientů, ale i kvůli lepším pracovním podmínkám zaměstnanců. Právě ti mohou od letoška užívat z brusu nových šaten. Ta rekonstrukce šaten proběhla pro naše zaměstnance, pro zaměstnance lůžkového oddělení léčebny dlouhodobě nemocných, pro sestřičky a samozřejmě pro sanitáře, kterých máme 5 mužů, ale ty to mají v jiné části této budovy. Šatny se budovaly v suterénu hlavní budovy pod nemocniční internou. Předělání podzemních prostor předcházely stavební úpravy na povrchu. Že jsme museli nejdříve zrekonstruovat terasu, která je u gastroenterologického pracoviště, kompletně zateplit, zaizolovat, protože ta terasa byla odmrzlá, popukaná, zatékalo do této části hlavní budovy. To byla jedna část té etapy, kterou jsme dělali v předchozím roce a následně teprve mohlo dojít k rekonstrukci spodních ploch. V suterénu se pak vyměnila okna, celé místo se zaizolovalo a zrekonstruován tu byl i vodovod s kanalizací. Po těchto pracech přišla na řadu výbava interiéru. Vybudovali jsme jim 2 sprchy, 2 záchody, koupili jsme nové skříňky na oblečení, nové lavičky, aby měli šanci se převlíknout, posadit se. Je tady i gauč, kdy naši zaměstnanci přijíždějí pozdě třeba na služby, kdy jim nejezdí autobusy, mohou tady přenocovat. Šatny nabízejí zhruba 50 míst. Pro personál je tato kapacita dostačující. Celá investice stála nemocniční rozpočet cirka 350 tisíc. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Sbor dobrovolných hasičů v místní části Dačic v obci Chlumec si letos připomíná 70 let od svého založení. Jeho členové nejenže vyjíždějí k samotným zásahům, ale také se hlavní měrou starají o společenský a kulturní život v obci. Oslavy včetně ocenění členů proběhly o prvním zářijovém víkendu. V letošním roce si sbor dobrovolných hasičů v obci Chlumec v místní části Dačic připomíná již 70 let od svého založení. Sbor tedy vznikl v červenci roku 1945. Téhož roku se místní občané složili na novou stříkačku od firmy Vystrčil, kterou tady máme do dneška a dneska bude předvedená v činnosti. Průběžně fungujeme tak, jak nám umožňuje příspěvky z města a z vlastní výdělku z pořádání kulturních akcí.
V dnešní době na mnoha místech České republiky dobrovolní hasiči nejenže výjíždějí k zásahům, ale jsou v obcích také hlavní složkou, která se stará jak o společenský, tak i o kulturní život. Snažíme se udržet ten život tak nějak, aby se nám tady dobře žilo. Pořádáme masopůst, pálení čarodejnic, pivní slavnosti u pouti. Sbor dobrovolných hasičů v Chlumci má v současné době 39 členů. Samozřejmě zde nechybí ani zásahová jednotka z 8 hasiči. Ta je pro své výjezdy dobře vybavena. Před několika týdny dostala od města nové zásahové obleky a také přilby. Takže můžeme se účastnit zásahů, což se nám i daří. Byli jsme letos u Cickrajova, jsme hasili pole, kde hrozilo, že oheň zachvátí les a chaty. K dispozici mají mobilní stříkačku PS-12, kalové čerpadlo a také elektrocentrálu. Během roku se chlumečtí dobrovolní hasiči účastní několika soutěží v požárním sportu. I když tato činnost v poslední době ustupuje do pozadí a převažuje ji právě starost o kulturní život v obci. Oslavy 70 let založení sboru dobrovolných hasičů proběhly v Chlumci 1. zářijovou sobotu. Během nich byly i oceněni dlouholetí členové. Jsou to zasloužilí hasiči, kteří jsou už v důchodu, ale účastní se všech akcí našich a pořád nám pomáhají, jsou aktivní, celkem jich bude 7. Město Dačice se snaží sborům dobrovolných hasičů ve svých místních částech pomáhat. Dobrovolní hasiči pro město znamenají velice, velice přínosnou složku, protože nejenom, že hlavní povinnost jejich je chránit majetek, životy, ale a což je teďka asi více, se starají o kulturní život na těch vesnicích a i ve městě. Dačice každoročně přispívají dobrovolným hasičům nejen na společenské a kulturní akce, ale také se je snaží postupně vybavovat pro jejich zásahy. Z Chlumce Blanka Horčičková. A hasiči nebyli jediní, kteří oslavili významné jubileum. 15. září uběhlo přesně 120 let od založení základní školy Komenského. K výročí byly nachystané skutečně velkolepé oslavy spojené se dnem otevřených dveří. Vyvrcholení oslav 120 let základní školy Komenského bylo spojeno se slavnostním odpolednem v areálu školy. To si mohli užít všichni zájemci během 3. zářijového úterý. My jsme chtěli dělat den otevřených dveří, ale chtěli jsme ten den otevřených dveří zase trošku nějakým jiným způsobem, tak jsme k tomu ještě přidali tuhle tu zahradní slavnost. S tím, že z téhlekrát nabízíme venek školy a vnitřek školy prostřednictvím kvízu, prostřednictvím návštěvy, zase trošku jiným způsobem. Máme tam po budově rozptýlených asi 20 otázek a pokud návštěvníci pozorně prohlídnou školu, tak potom budou znát odpovědi a vyluští tajenku a na konci čeká sladká odměna. Protože spousta žákyň školy patří k dačickým majoretkám, nemohlo při slavnostech chybět jejich vystoupení. A další představení si nachystali i čtvrťáci. Na dnešním vystoupení jsme zpívali a tancovali. Jsme si vlastně připravili to šlapeto a báječnou ženskou. Taky deváťáci obohatili program slavností. Všem předvedli nápaditě pojaté stvárnění známé pohádky. No, už jsme hráli na školní akademii, kde jsme vystupovali a hráli jsme Popelku. Já jsem tam jako vypravěč. Je to teda dobrovolný, kdo chtěl. Jsme se teda jako třída domluvili. Vybírali jsme to taky jako třída vlastně a nás tam asi 7 těším. Celé odpoledne proudili areálem davy rodičů, žáků i absolventi školy. Vedle vystoupení žáků byla připravena i další zábava. Jinak tady okolo soutěže, špekáčky, čokoládová fontána, naše sportovní atrakce a všude kolem paní učitelky, já všem strašně moc děkuju za spolupráci. Já jsem nadšená, počasí klaplo, je výborně, nádherně, no a lidi, tak jste viděli, užili jsme si to všichni. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Až do poloviny října představuje Dačické muzeum veřejnosti talent Zdeňka Šplíchala. Umělec Třebíče do našeho města přivezl trojrozměrná díla a také obrazy. Při své tvorbě se věnuje čistě abstraktním tématům. Pro letošní podzim patří galerijní síně Dačického muzea talentu Zdeňka Šplíchala. Umělec Střebíče v Dačicích představuje svou tvorbu ve výstavě nazvané Intuice, cit a sdělnost.
Autor se snaží prostřednictvím svých obrazů, ale nejenom obrazů a objektů, zapůsobit vlastně na návštěvníka. Věnuje se jednak malbě, grafice a má tu vystaveny vlastně teda i objekty zajímavé. Už tady vystavuje podruhé. Tentokrát si návštěvníci muzea mohou prohlédnout čistě abstraktní umění. Zejména obrazy dovedou mnohdy zaujmout sitou barevností. Je to samozřejmě modernější výtvarná výstava, řekla bych, že poměrně hodně barevná, ale velice působivá, má zde několik cyklů, které vlastně zaměřuje, ať už jsou to akty, ale takové skryté, které asi běžně ten návštěvník třeba hned nepozná. Z dalších abstraktně pojatých tematických celků lze zmínit cyklus tapet, anebo cyklus sen a skutečnost. Vedle nástěnného umění vyplňují výstavní síně muzea i trojrozměrné objekty, vyrobené z různých mnohdy i běžně dostupných materiálů. Někdo by řekl, no, tak to bych mohl vyhledat někde železný šrot a vystavit. A skutečně máme zde i takový objekt, který je vlastně tvarován ze železného vlastně šrotu, ale jinak jsou tu objekty, které jsou i z mosazy, z pískovce, čili kombinovaný materiál. Díla Zdeňka Šplíchala zůstanou v Dačickém muzeu k prohlédnutí až do 11. října. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. V sobotu 12. září poprvé proběhla dačická olympiáda. Zúčastnilo se celkem 9 obcí, které utvořily týmy po 7 lidech. Tato družstva se mezi sebou utkala v plnění neobvyklých úkolů, při které se pobavili nejen samotní účastníci, ale i diváci na tribunách. Druhý zářijový víkend se nesl ve znamení olympijských her. Olympiáda Dačic neboli Olda, jak zněla zkratka celé akce, se odehrávala na místním stadionu prvním rokem. Nápad vznikl v komisi zdravého města a hlavní myšlenkou bylo především pobavit se. Jde nám o to, tak jako ostatně městu celému, aby se lidi dávali dohromady, aby se setkávali, aby se poznávali navzájem a neposlední řadě, aby se jí dobře pobavili. Do soutěže se kromě Dačic zapojilo i 8 místních částí. Bílkov, Borek, Dolní Němčice, Hostkovice, Hradiško, Chlumec, Malý Pěčín a Velký Pěčín. Každou obec zastoupil 7členný tým, složený ze 3 mužů, 2 žen a 2 dětí do 10 let. Družstva se spolu utkala v 6 velmi kuriózních i zábavných disciplínách. Máme tu kolektivní běžky, takže tam bude třeba spolupráce celého týmu, aby se vůbec pohnul z místa. A pak tu máme skládání hlavolamu dačické kostky, který má, aby to bylo trošku vidět, metr na metr, takže si myslím, že i to bude zajímavá, nejenom intelektuální, ale i fyzická zábava. Samotné závodníky vedla k účasti kromě vítězství především vidina dobře stráveného sobotního odpoledne. Jsme pro každou stranu zábavu, takže zúčastnit se, no a vyhrát samozřejmě. My čekáme velkou zábavu, srandu a že to tady proběhne pěkně v poklidu. Tak chtěli jsme reprezentovat Dačice a místní části a zapojit se do kulturního života tady. Zasoutěžíme, pobavíme se, dáme si pivku a jedeme domů, no. Vyhrajeme, no, asi. No, krásně prožitý odpoledne, sportovní. No, že porazíme Malý Pěčín. Očekáváme od toho maximum, si myslím a doufám, že vyhrajeme. Srandu, ale taky jsme se střečili, tak nějaký sportovní výkon asi bude mezi to ještě. Tak hlavně, aby jsme se snalili, aby jsme se s nimi vesnicova kamarádili, to bude důležité. Očekáváme od toho krásný odpoledne pobavit se, sněst párek a napít piva. Každý, kdo se zúčastnil, získal medaily. Připraveny byly i poháry a pro první 3 vítězné týmy také olympijské dorty. Vrcholnou příčku obsadili Dačice, následovalo Hradiško a na bronzovém místě se umístili reprezentanti z Malého Pěčína. Z Dačic Lucie Havlíčková a Ondřej Alexandr, Kronika. Dačické zprávy jsou u konce. Já vám děkuji za pozornost a budu ráda, když se za týden znovu potkáme u obrazovek.
pořadí už sedmý ročník dačické řežby se uskutečnil v Kancnířových sadech od 17. do 22. srpna. Tradiční sympozium nepatřilo jenom dřevosochařskému řemeslu. Celkem desítka umělců představila také kovářský práci se soustruhem, sochání do umělého mramoru a nebo vytváření objektů se šamotové hlíny. Společně se nyní podíváme na průběh z řežby, ale i ze závěrečné vernisáže, která představila výsledek letošního sympozia. Impozantní trojrozměrné objekty.
já mám prostě roztropné, to by mi žena dala jako. To vidíte. To jsem se tady... Tak dlouhý to... No je to delší ten, ne? No tak takhle. No, tak nějak. Ten jako ten, to je zámek, nebo co, vůbec jim to... No byl to, to je tři křížů a klášter. Takže říká, tři dole kola, špatný kola. Tak to jsem neslyšel. Že studený kovář patří do hrubu, to jsem neslyšel. Ale nebo teplý železo a studený pivo. Víš, že to snáš, no? Na jasný. Paráčka, šejka.
servá to zase ještě dřevo. Myslím, že za ten týden tady vzniklo spousta hezkého. Je to díky řezbářům, sochařům, keramikům, kovářům. Prostě těch profesí je víc, než bylo úplně na začátku. A myslím si, že tenhle ročník byl zase trošku jiný, než byly ty ročníky předchozí. A myslím si, že zase byl o trošku lepší. A myslím si, že tady vzniklo spousta krásných věcí, které zase budou naše město zdobit tak jako i ty věci, které pochází z předchozích ročníků. Pořád vám hezký zbytek odpoledne a pozvat vás ještě k rohlíce zde přítomných a vystavených soch. Že to je po těch železnici, který to bývá, a že to je jako výhled také na vodě stáží. Krásná lavička, že? Someone's held a gun to my head. You're gonna make me late, and I hate being late. Oh look, Miss Unknown is calling again. And what would make you think that Unknown is a miss? I'm just guessing. Okay, Dad. Is this the transporter? Where are the packages? What's this? You should go. Out the car, all of you now. No one's getting out of the car. Now drive. Seatbelts now. Perhaps we'll work together again in the future. Let's not get ahead of ourselves. The Mediterranean Bank has been robbed before. But never like this. The driver, he's known as the transporter. We will make him pay. May I be of some assistance? Hello, Frank. Who is this? You and your friends took something from me. And I've taken something from you. I'll give you 12 hours to find your father before I kill him. I'm in this because of you, and so is my dad. So we're going to see Carousel. Do we have a choice? Not really. Kapitán Rod, kriminální policie. Žil jste někdy se dvěma ženskýma nejednou? Ne, to ne. No, tak nevíte, co je fakt nebezpečný. Jak jste se seznámili, mi povíte? Vlastně ani nevím, jestli máš ráda orchideje.
Já mám ráda všechny kytky. Nastěhovala se ke mně s dcerou z prvního manželství. Nehněl. Jezdil na kole. Měl rád muziku. Půjdu bez jim. Tohle jsem čekala 5 let. Já se ho snažím jenom pochopit. Na to nemůžete nikdy pochopit. Vždycky tě budu milovat, ano. Karla je moje závislost. To je na tom pěkný právě, že nejseš žádná pitomá manálka. Ty bys chtěla se mnou mít dítě? Strašně ti to těhotenství sluší. Až budete mít někdy v životě pocit, že jste opravdu šťastný, tak se na některé věci neptejte. Pohádkář. Takže jste věděla, že se jmenuje Marek Freubert. Záleží ti teď na nějaký jméno? V vašich aktivitách se to hodně pohlídá, zároveň se neví vůbec nic. Praha je moje teritorium. Jestli tady někdo bude klást podmínky, tak jsem to já. Já platím, vy dodáváte služby. Vy myslíte, že je moje? Všechny. O kolik jsem bohatší? O 260 milionů. To jde? Za jedno odpoledne. A chcete Čepro? A nabízím za něj 60 mega. Všechno má koupený. A potírání korupce státního aparátu je běh na dlouhou trať. Všechno a všechny. Teď nám bude zobat ruky. Koho to chceš namazat? 500 miliardy. Smrde, ty si myslíš, že mě přečiješ? Seznam všech, co to musí odmíst. Nebudu s tebou, rozvědu se! Co to mělo znamenat, jo? Pobereš pocitě, 280 mega. Ptáš se proč? Říkám tomu obce celník. A je to to největší šmečko, který jsem v životě vymyslel. Ovládnout prstovným a hmotom, a to je velký soustro. Ruce nahoru. Tenhle barák jsem koupil, protože to byla výhodná koupě. Nikdo ho nechtěl, kvůli protivnej sousedům, tak jsem koupil i sousedy. Nový český film. Tazem, hned tazem! Ty jsi vůl. Dobrý. Na motivy knihy Jaroslava Kmenty, Padrino Krejčíř. Věřím v sílu demokracie, Soutani nemohl rozhodnout jinak. O podvodu za několik miliard. Gangster K. Kinech od 10. září.
Dačická firma HM Metal přijme zaměstnance na pozici svářeč. Pokud máte praxi v oboru, orientujete se v technických výkresech a jste spolehliví a samostatní, zašlete váš strukturovaný životopis na jednu z e-mailových adres, které právě vidíte na obrazovce. Více informací lze získat také na telefonním čísle 776 380222. Zájezdy za kulturou, poznáním, zájezdy pro děti anebo za koupáním. To a mnoho dalšího vám nabízí cestovní agentura X-Travel a pobočka Invia Dačice. Plánujete dovolenou? Nechte si od nás zaslat nabídku last minute zájezdu od Invia podle vašich představ. Nabídka od více než 300 cestovních kanceláří, garance nejnižší ceny a osobní přístup. Vyberte si zájezd na pobočce Invia v Dačicích a zúčastněte se soutěže o nejlepší fotografii z vaší dovolené. Těšíme se na vaši návštěvu. Až do konce měsíce přináší výstavní hala na Starém zámku všem svým návštěvníkům svědectví o neradostných událostech z kyjevského náměstí nezávislosti. Během puče na ukrajinském Majdanu byli na místě fotodokumentaristé Igor Gilbo a Karel Cudlín. Jejich autentické snímky utváří aktuální zámeckou výstavu a společně si je můžeme prohlédnout právě teď.